Vítám vás u dalšího vysílání internetové televize Orlová. Dnes vás pozveme na cyklistické závody Grazia. Uvidíte velikonoční zdobení v knihovně a podíváme se na noc s Andrzénem. To ale není vše, čeká vás také host měsíce, předseda Rady seniorů, pan Bedřich Tvardek. Vážení spoluobčané, právě se nacházíme v místech, kdy za 8 dní odstartuje po dvou letech nucené pauzy Mezinárodní cyklistický závod Grazia Orlová 2022. Na startu máme 23 týmů ze 14 zemí světa. To dělá zhruba 140 závodnic. Start první etapy je 28. dubna ve 13 hodin a startujeme z Orlové a cíl máme ve městě Štramberk zhruba o půl čtvrté. Druhá etapa, takzvaná Královská, startuje Lichnově, kde jedeme přes dva nejvyšší vrcholy Beskyd a s cílem opět v Lichnově. Třetí etapa je takzvaná půl etapa, kdy časovka je v dopoledních hodinách v 9.30 a odpoledne druhá část této etapy se odehrává v Orlové 1, kde jedeme přes obec Doubrava a zpátky se vracíme do Orlové. Takto absolvujeme 5 okruhů. V neděli již tradičně odstartujeme z Orlové, projíždíme přilehlými obcemi Dětmarovice, Dolní Lutyně, Rychvald a zpátky se vracíme zpět do města, kde absolvujeme další okruhy. Tato etapa začíná v 10 hodin a končí ve 13 hodin i s vyhlášením, celkovým vyhlášením všech vítězů. V 8.30 v neděli odstartuje již tradiční dětský závod. Tímto bych vás chtěl srdečně pozvat. Tvůrčí velikonoční atmosféra zavládla v pátek 18. března i v prostorách Senior Pointu v městské knihovně. Nad několika platy vyfouknutých vajíček se tam sešla parta seniorek. Jedna z nejlepších a certifikovaných maléreček v Česku, 80-letá Drahuška Otisková, rozehřívala vosk a učila děvčata, jak jej nanášet špendlíkovou hlavičkou na vajíčka. Na techniky zdobení vajec, kterých je opravdu hodně, jsme se také zeptali. Techniky jsou škrabané neboli vyškrabované, reliefní nebo batika, vrtané, drátkované a taky leptané kyselinou. Běžný uživatel může si tyto kraslice zdobit doma nebo jsou na to speciální? Samozřejmě může, protože to jsou všechno věci, které se dají tvořit doma. Některé jsou náročnější na tvoření, jako na tou práci, a některé jsou snadnější. Nejhorší jsou ty, bych řekla, ty vyškrabované, nebo ty spotřebují několik fází, aby to dopadlo dobře a dělá se to vyloženě na bílých bílých vajíčkách, těch skořápkách. No a potom jsou reliefní, ty jsou takové snadnější trošku, protože ty se mohou nabarvit. Musí se to všechno očistit, že ty kraslice, jako ty vajíčka, a pak se to nabarví a pak se to zdobí. Skvělou atmosféru podtrhly i seniorky, které pravidelně na toto velikonoční tvoření docházejí. A kde berou každoročně novou inspiraci na zdobení kraslic? Že se snažím být kreativní co nejvíc a zkouším a kombinuju. Tak a děláte to každý rok pravidelně na Velikonoce? Ano, co jsem odešla do důchodu, tak se snažím každé velikonoční svátky, teď kromě covidu nás dvakrát vyrušili, něco vytvořit. Nejenže se tyto dámy aktivně podílejí na společném tvoření, ale také se již 12 let pravidelně ve svém volném čase scházejí. U jedné významné události jsme s kamerou nesměli chybět. Krásné životní jubileum zde totiž slavila paní Marie Hradilová z Lady klubu. Já se cítím velice dobře. Jsem mezi dobrýma lidma. Mám se opravdu tady, mají mě rádi, já jich mám ráda taky. A je mi dobře tady. A v první řadě bych tím chtěla poděkovat za dnešní den, krásný dnešní den, za dárky, krásné blahopřání a že vůbec to se mnou se snaží jako oslavit ty narozeniny. Je to jako jedna velká rodina. Za redakci internetové televize Orlová přejeme paní Marušce pevné zdraví, spoustu pozitivní energie a stále úsměv na tváři. Celostátní akce nazvaná Noc Andrzénem, která se každý rok koná v knihovnách, školách a volnočasových centrech, nechyběla ani v Bejbáčku, kde si děti mohly užít spoustu zábavy a čtení. Dneska tady máme spoustu krásných dětí, našich
v nádherných masek pohádkových, kteří tady s náma budou dneska soutěžit, budou s náma tancovat, budou s náma kvízovat a pak si taky budeme číst pohádku a dívat se, promítat a nakonec tady přespíme. Ráno potom nás čeká program plný kreativity, takže budeme si něco vyrábět, tvořit, cvičit a tancovat ještě, že? Myslím, že to bude opravdu super, protože asi to hodně stálo peněz. Bude to dneska super a těším se, až uvidím bábku. Každá instituce si vždy vybírá určitého autora a knihu, kterou si společně děti přečtou před spaním. Bejbáček si pro letošní rok vybral Josefa Ladu s knihou Kocour Mikeš. Takže každý dostane bludiště a prstíkem si zkusí najít, kde najde ten Mikeš cestu domů, ano? Na dětech bylo vidět nadšení a radost celého připraveného programu. Jakou masku si dneska vybrala pro tuto krásnou noc? Dneska pro tuto noc jsem si vybrala masku Among Us, protože jsem ji měla jako jedinou doma, která mi byla dobrá. Chtěl jsi být vždycky kouzelníkem? Chci být Harry Potterem, ale nejsem. A kterou knihu považují za tu svou nejoblíbenější, to už nám malí čtenáři prozradili sami. Maminka mi čte Rumcajza, Karkulku a Sněhurku. Tak, kdo bude spát, kdo se zbudí poslední, ten vyhraje, jo, zítra, budeme hrát soutěž. Kdo se zbudí poslední, ten vyhraje, jo? 54 let žije v Orlové a 3 roky je předsedou Rady seniorů. A hostem měsíce dubna je pan Bedřich Tvardek. Dobrý den. Dobrý den. Pane Tvardku, 54 let žijete v našem městě. Jak vnímáte z pozice občana Orlovou? Tak myslím si, že Orlová je docela pěkné město. Nemám vůbec žádné připomínky ani... Naši seniori v našem klubu seniorů, kde se scházíme, celkem berou Orlovou velice, velice dobře. Samozřejmě, že se najdou nějaké připomínky, většinou je to zdravotnictví. Třeba minulý týden jsem slyšel, že vyšetření na cévním oddělení trvá do října jako objednání. Jo. Tak to je trošku, se mi zdá, dlouhá doba, že? A potom ztráta té nemocnice, to je také velká bolest pro ty staré občany a seniory hlavně, že? Ale jinak v Orlové se mi žije dobře, jak říkám, žádné připomínky neslyším od seniorů, s kterýma se scházím. Co je to Rada seniorů? Co vlastně všechno zajišťuje, nabízí, pro koho je určena, to jsme asi pochopili ze samotného názvu. A můžou se přidat třeba i ostatní seniori? Tak Rada seniorů vznikla před 3 lety. Je to jedenáct lidí, kteří se scházíme každý měsíc. Jsou to 4, protože Orlova má 4 kluby seniorů. Kopaniny, Lázy, Poruba a Sídliště. Řekněte nám spíše, co ta Rada seniorů těm seniorům v našem městě zajišťuje. Ano. Tak Rada seniorů zajišťuje takové prostě spolupráci seniorských klubů nebo vůbec seniorů s vedením města. Je tam taky naše místostarostka paní Kubalová, která ty připomínky nebo takové ty problémy přenáší do města, do zasedání rady nebo tak. A naopak zase my takové věci, které třeba by město chtělo dostat mezi lidi, prostě dostáváme mezi ty seniory. Takže se takovým mostem mezi vedením ano, města a mezi těmi seniory, kteří žijí v našem městě. Ano. Můžou se přidat třeba i ostatní seniori, kteří se budou dívat na toto vysílání Orlovských minut? No tak do té rady seniorů asi ne, ale můžou se přidat do klubu seniorů, do kteréhokoliv a můžou připomínky přes ty předsedy
posílat jako na město, že? Takže pokud třeba, dejme tomu, nebudou souhlasit s tím, jak jste říkal, že se nám dobře žije v Orlové, tak můžou vstoupit do klubu seniorů a následně přes radu seniorů ty připomínky přesně, delegovat na přesně město. Tak a k tomu to vlastně slouží. Výborně. Jak se seniorům v Orlové žije celkově? Mají tady dostatek vyžití? Je pro ně dostatek služeb, který je určený primárně pro ty seniory? No tak třeba, jak byl koronavír, snažilo se město prostě pro seniory dělat veškerou pomoc jako s nakupama a s podobnýma věcma. A myslím, že žádné problémy nebyly, že lidi byli spokojeni. No, vím, že tam je třeba ten taxík Maxík. Já s tím moc nemám zkušenosti ještě s autem, ale slyšel jsem, že je docela vytížen. O taxíku Maxíku jsme měli samostatnou reportáž v Orlovských minutách i v Orlovských novinách byla informace. Co Senior Point? Senior Point byl založen taky loni, že? A moc se toho neužilo, protože byl založen a za měsíc začal koronavír. Měli jsme tam výstavu. Ta výstava byla snad otevřena týden a byl zakaz zhromažďování, zakaz vstupu. Takže dva měsíce se čekalo, pak se výstava zrušila. No a teprve vlastně Senior Point začal fungovat asi před, já nevím, dvěma měsíci, že? No tak moc zatím se neužil. Ale vím, že se tam skazí hodně seniorů, hodně lidí. Mají tam různé takové kroužky, ženy hlavně, tam malují kamínky a vejce, vím, že teď, nebo pletlí šály a tak dál. Pojďme se ještě podívat, jaké aktivity seniori v Orlové nejčastěji vyhledávají. Aktivity, my máme klub seniorů a máme tři akce jako za rok. To znamená, je to smažení vajíčiny, smažení bramborových placků a potom máme hornický den. Všechny ty čtyři kluby to mají podobné. Takže my se třeba máme v Porubě, třeba dejme tomu smažení vajíčiny, tak pozveme taky seniory z Lazu nebo z Kopanín nebo ze Sídliště, že? A zase naopak, oni pozvou nás, pak třeba organizujeme zájezdy. Každý rok máme dva nebo tři zájezdy, třeba náš klub a oni taky. Takže zase, jak mají volná místa, tak jedeme s nima na zájezd, že? A tím se prostě ti lidi poznávají a přátelsky se prostě scházejí a myslím, že to je jako vlastně účel vůbec toho klubu seniorů nebo toho seniorského soužití. Já bych tímto udělal tečku za naším dnešním povídáním, jednak tím gastronomickým okénkem a tím pohledem na vaše akce. Přeju, ať se klubu seniorů a taky radě seniorů daří a budu se na vás těšit někdy příště. Ano a jsou všichni srdečně zváni na naše akce. Naviděnou opět za týden u premiéry Orlovských minut.